Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osud. Rozbito zrcadlo, tvář zhrubla a zškareděla, též se tobě stane. A co za tebe dobrého připomínáno bude a co zlého, dvakrát déle pamatováno i snad napsáno. I hledaj v těchto knihách a rozuměj stálým věcem, vybeř dobré, pust zlé, následuj pravdy, vzdaluj se lži. Tolik stojí v úvodu spisu Hádání pravdy a lži o kněžské zboží a panování jich, který přinesl svému panovníkovi Jiřímu z Poděbrad jeho věrný válečník a právník Ctibor Tovačovský z Cimburka. Ctibor Tovačovský z Cimburka. Nevíme, zda bychom ho zastihli na tomto rozměrném plátně, na němž mistr Brožík vypodobnil hold nově zvolenému českému králi Jiřímu. Panu Ctiborovi by tehdy bývalo asi 20 let a byl jedním z nejvěrnějších spojenců Jiřího z Poděbrad. Tovačovští z Cimburka byli původně panským rodem českým. Na počátku 14. století je zastihujeme na Moravě, kde nad Říčkou Trnávkou vybudovali hrad jménem Cimburk. Na konci téhož století pak nedaleko Koryčan vystavěli nový rodový hrad, kterému dali jméno Nový Cimburk. Vzhledem k tomu, že je považován za jeden z nejpěknějších moravských hradů, stojí za to prohlédnout si jej blíže. Už třeba jen proto, že se jeho stavitel inspiroval českým bezdězem a vytvořil jakoby jeho zmenšenou podobu. Ctibor se však narodil v dalším rodovém sídle, původně tvrzi, později hradu Tovačově, někdy kolem roku 1437. Jeho otec byl Jan z Cimburka, nejpřednější moravský šlechtic své doby, dříve přívrženec Zikmunda a posléze přesvědčený husita. Už od dětství brával syna na zasedání panských soudů a sněmů. Nad jeho vzděláním bděli husičtí kněží z blízké Kroměříže. Byl vychováván česky a latinu znal jen málo. Nemohl se tedy třeba seznámit s tehdejší vědou. Jiné prameny však uvádějí, že latinu znal. Během srážek krále Jiřího z Poděbrad s Matyášem Korvínem, panovníkem Uher, několikrát stanul v čele vojska bojujícího proti útočníkům. Už v roce 1464 ho panovník jmenoval zemským sudím. Byl státníkem i válečníkem. Když proti Jiříkovi povstala Slezská Vratislav, porazil její vojsko 11.7.1467 v bitvě u Ptačkova. A Jiřík Ctiborovi plně důvěřoval. Po smrti Jiřího z Poděbrad se pan Ctibor vypravil brzy do Polska znova. Po kutnohorské volbě v roce 1471 tam odjel v čele poselstva oznámit polskému panovníkovi, že jeho syn Vladislav, budoucí Vladislav II., byl zvolen českým králem. A po korunovaci Vladislava Jagiellonského byl pan Ctibor Tovačovský z Cimburka jmenován moravským zemským hejtmanem a kancléřem Českého království. Za vlády krále Matyáše je muž
Olomoucké úmluvy z roku 1479 přiškly vládu nad Moravou, Slezskem a oběma Lužicemi, připadl valný díl správní a také výkonné pravomoci na Moravě panu Ctiborovi. V této funkci si vedl tak zdatně, že když v roce 1475 propukly různice mezi stranou Vladislavovou a stranou Matyášovou, obě tyto strany si pana Ctibora zvolili za svého nejvyššího představitele. Jeho přičiněním se také čeština na Moravě stala řečí jednací, úřední. A brněnské a olomoucké zemské desky začaly být vedeny česky. Byl to také zřetel praktický. Při sporných případech musely být zemskodeskové zápisy překládány z latiny do češtiny a poté zase naopak. Pro menší práci a lepší rozum těm, kteří latině neumějí, a mnozí latinu k svému rozumu vykládají, aby prostý rozum český stál. Ctibor byl také propagátorem nového přicházejícího uměleckého a životního stylu renesance. Přestavba jeho Tovačovského hradu je považována za jeden z prvních architektonických renesančních projevů na Moravě. A zejména díky tomu, že Morava spadala pod Korvínovu svrchovanost, pronikly renesanční podněty na její území na počátku výrazněji než do Čech. Tuto skladatel knih před králem sedícím pokloniv se, podává jemu knih a prosí, aby vděčně přijal, omlouvaje se, že mistr není, ale laik, neb by byl mistrem učeným, že by rád chtěl lépe a ozdobněji složiti a učiniti. Vedle svých rolí politika, vojáka a diplomata se pan Ctibor zapsal do historie i jako literát a autor. Můžeme ho tedy vidět jako jakéhosi spisujícího generála. Mezi jeho spisy zaujímá zvláštní místo hádání pravdy a lži o kněžská zboží a panování jich. Ačkoliv tento spis dokončil pan Ctibor již v roce 1467, zvláštní proslulosti nabyl až po jeho vydání tiskem, což se stalo roku 1539. Spis byl vytištěn v pražské tiskárně Severína Mladšího a jeho nakladatelem byl šlechtic Jan Cukrman z Ruprštorfu. Spis sám je doprovázen celou řadou dřevořezných ilustrací a vytváří podivuhodnou jednotu, která velmi jednoznačně vypovídá o politické atmosféře v zemi za krále Jiřího z Poděbrad. Pravda je zde představena jako alegorie církve kališnické, lež potom jako alegorie církve římské. Celé jednání je vedeno tak, jak by bylo vedeno na Moravském zemském soudu. Ve spise se projevuje názor pana Ctibora na krále Jiřího z Poděbrad, k jehož morální integritě a charakterové ryzosti choval pan Ctibor upřímný obdiv. A je z něho patrné také celkové nazírání na vládu Jiřího z Poděbrad. Díla pana Ctibora vynikají, jak praví znalci, jadrností jazyka a libou výmluvností. Druhý spis pana Ctibora Tovačovského z Cimborka, Paměť obyčejů, zvyklostní a řízení práva markrabství moravského, je psán ve dvou knihách. První kniha jedná o moravském právu státním, druhá kniha potom o soudním řízení, o zemských deskách a také o právu soukromém. Celek se podle autora nazývá kniha Tovačovská. Kniha přišla v době po dlouhých válkách, kdy soudy nezasedaly a do zemských desek se nezapisovalo, kdy byl každý odkázán sám na sebe. Kniha Tovačovská si získala velký obdiv, byla mnohokrát opisována a stala se základem všech tiskem vydaných moravských zemských zřízení. Nejvyšší moravský zemský hejtman při nastoupení do svého úřadu přísahal. Slibuji a přísahám při vší zemi markrabství moravského
že chci a mám úřad hejtmanství spravedlivě vésti a spravovati, chudému i bohatému v něm spravedlivě činiti, pravdu velebiti a křivdu tupiti. Pan Ctibor Tovačovský z Cimburka zemřel v roce 1494 a protože z jeho manželství s paní Eliškou z Melic nevzešel žádný potomek, vymřel jeho osobou tento slavný moravský rod úplně. František Palacký o něm napsal, že byl horlivý u své víře pod obojí i snášenlivý a mírný ve styku s jinověrci. Náležel tak do počtu o něch významných osobností, jimiž netoliko národ, ale člověčenstvo celé oblibovati a kochati se může. A ještě úryvek ze spisu páně Ctiborova Hádání pravdy se lží, v němž malebnost slov naznačuje jakoby už muže příštího věku, věku renesance. A kterak divný jest nebeský příbytek u povětří veselém, v světlosti slunce a v přibývání a ubývání měsíce, v rozličnosti a v běhu hvězd. Kterak jest rozkošná země v lesích i v kvítí, v sladkosti ovoce, v lukách, v potocích i v jiných místech skalních, a rozličného kamení i perel. V běhu koňském, jelením i jiných honných zvířat, v psech i v ptačím lovu, v rybím lovu a myslivosti. V peří jako malovaném rozličných ptáků lov, v zahradách a ovoci rozličné chuti, v skocích, honbách, kolbách a turnajů lov.